udělám speciální novou taktiku. Tady si to takhle vyměřím. Tak, a teď jsem na jakých souřadnicích? 820, 6, 6, 4, 3. Budu si to pamatovat. Asi bych si to někam měl napsat, ale kam? Abych tady musel mít tušku. 820, 600, 6, 6, 4, 3. 820, 6, 6, 4, 3. To si nezapamatuju. 826, 6, 6, 4, 3. Nevím, jak to udělám. 820, 6, 6, 4, 3. Pust mi myš. Tak. Tady si spustím. Jak to? Nevidím, nebo to nechci vidět, nebo to mám tady. O kolik to bylo? 820, 643. Mám takový dojem. 820, 643. Tak. Tady nic nemám dobrý. Takže já je povraždím, když už jsem tady čekal chvíli. A pak se vydám nahoru. A prokopu se tady kolem modulu, ať tady nemusím chodit těma chodbama pořád. Jsem zase sebral všechny ty luky. To je kravál. Co to je? To je jaký kostlivec? Protože... No. Tak, level 20. Tady počkal do další třicítky ještě, než půjdu se vydávat do těch takových luků. No, já nevím, nevím, nevím. Je, já mám enchantnutý, nerozbitnost jedna. Bych si mohl opravit, ale to... nerozbitnost jedna u luku, to je úplně zbytečný. A to spíš... Tady to vyházím, tady budu mít takový bordel. Takhle namířím trochu venš, zahodit všechno. Tak. No. 820, 6, 6, 4, 3. Si to budu pamatovat ještě. No. Jak to mám s hlavou, blbě? Hlavu si vyrobím. Vlastně mám železo. Si vyrobím do zásoby. A nebo že bych si ji rovnou vzal. Ještě vydrží. A to druhý jsou boty. Ty ještě chvíli taky vydržej. Tak jídlo si dám sem. Co se sem ještě vejde. Tady nemám takovýhle tyhle ty kosti a takové věci. No, no nebudu to řešit. Skáknu si teda ještě jednou sem na ně. A pak jdu nahoru. Jestli bude tma, tak bych mohl jít na Endermany, ale to zase, než tam dojdu, tak už bude zase světlo. No, jeden level, to je na prd. Takže. Tady hodím do bordelu ještě luk. Ky, luky. A jdu. 820, 6, 6, 4, 3. Sakra, nějak nedávám pozor, kam jdu. Teď jsem myslel, že mi chytne zadek. Ale nestalo se tak.
tady k vodě. Strašně zdržuje tady to chození tou. Tam prostě vykopu děuru, pustím tam vodu a dolů skočím, nahoru vyjedu vodou a je to. Ještě tady takhle bloudit pořád, tady mám akorát jedny diamanty, na ty nesmím zapomenout. Tady to mám nějaký rozkopaný divně. Tady bouchnul ten creeper. Tady takhle vyjedu. Vyskáču nahoru. To je taky cesta tohleto. Už se zaseknu s běháním. Tak jak to tam vypadá? Aha, tam ještě nejsem. Tma. Kde je nějaký čas na obloze? Měsíc. Zabiju tě. Aha, už svítá, takže já jdu rovnou na ty souřadnice, ale nejdřív musím tamhle musím. Ale krávy tady kuchnu. To si vemu. To je asi všechno. Nebo ty si můžu vzít, až se mi rozbijou. A tak, než se ještě rozbijou, to je zase vylezu. Tak. Zabít. Jsem to sám viděl. To už je svobodná kráva. Ušetřím. Takže kde jsem? Šest, čtyři, tři. Tak tudy ne. Tudy taky ne, tam. Šest, čtyři, tři. Ne. Šest, čtyři, tři. To je tady. A 840. To je tady. Šest, čtyři, tři. 840, je to tak. Radši se podívám. 820. Šest, čtyři, tři. 20. Šest, čtyři, tři. Jsem tady na nějakém rozhraní. A tady je kostička. 26, 4, 3, jo, to bude ono. Tak. No. Tohle není dobrý. Sakra, jsem se měl podívat, jestli jsem tam byl takhle. Nebo jestli jsem tam byl takhle, abych kopal dvě kostičky. No, tak budu maximálně ve zdi, no. Já zkusím, že bych tam byl takhle třeba. Tak budu kopat ještě tady s tou. Uvidím, jestli to bude do zdi, nebo kam budu natočený. Výška 60, takže 50 kostíček pojedu dolů.
Tamhle jsem, tady jsem nikde nebyl. Cizí, tady jsou samý jeskyně, vobří. To už je druhá vobří jeskyně tady to. Nebo tohle je první a tam ta byla druhá. A vůbec nejsou propojený. A tohle je nějaká třetí. Možná. Jedu tady známou cestou, konečně něco známého. No, já jsem to vlastně ještě tady tu neprozkoumal celou, takže to může být klidně ta první. No. Já doufám, že se tady nedokopnu někam do vody. No, jsem tady. Akorát, že tady je to ta zeď. No, to jsem přesně chtěl se dokopat tady. No, na druhou stranu. A tudy se nemůžu skopat. Budu muset vykopat to takhle. Dejte mi nějaký schopný materiály. No. Podívám se ještě tady na to. Tady vlastně.